příspěvek, který se týká jedné konkrétní spolupráce, a to mezi Muzeem romské kultury a vzdělávacím a kulturním centrem Židovského muzea v Praze, konkrétně brněnské pobočky. Název je opravdu dlouhý. A my jako tyto dvě organizace spolu spolupracujeme už několik let, je to poměrně úspěšné. Naše programy jsou vždycky celkem rychle zaplněné a jedním z těch programů je právě i ten, o kterém se budeme spolu teďka bavit dneska. Jinak já vím, že ano, tematika jako kdyby romská, vzhledem k tomu, že se i blíží volby, vyhrocená situace ve společnosti je asi zajímavá, takže já bych přednesla ten svůj příspěvek a potom jsem otevřena jakýmkoliv dotazům. Můžeme se bavit o tom, co vás bude zajímat. Samozřejmě, pokud vás bude zajímat ještě něco k příspěvku, budu taky ráda. Jenom něco úplně kratičce o dvou institucích, které vlastně se na tomto programu podílejí. Jedná se tedy o brněnskou pobočku oddělení Židovského muzea v Praze. Je to pobočka, která vznikla v roce 2006 a věnuje se především vzdělávacím aktivitám, nabízí různé vzdělávací programy pro pedagogy, pro žáky, pro veřejnost, různé nedělní dílny a tak dále. Dále dělají malé putovní výstavy nebo přebírají malé putovní výstavy a vlastně pomocí nich taky se starají o zviditelnění židovské kultury v Brně. Spolu teda ve spolupráci třeba s židovskou obcí. My jako Muzeum romské kultury jsme vznikli v roce 1991 jako státní, ne jako státní, ale obecně prospěšná společnost. V roce 2005 jsme potom byli převedeni pod Ministerstvo kultury a dnes jsme státní příspěvkovou organizací. Máme celkem široké pole působení. Ono to vypadá, že jsme takové jako muzeum, to zní tak staře. Já sama se zasazuju spíše o to, aby se na nás nahlíželo trošku jinak než jako na klasické muzeum, protože do velké míry fungujeme třeba jako komunitní centrum. Máme velkou míru interakce s romskou komunitou, která žije v okolí muzea. A o to se samozřejmě také odvíjejí aktivity, které se u nás dějí, kromě činností sbírkotvorné, dokumentační. Je tady celá řada různých dalších aktivit a my jako lektorské oddělení, protože já jsem členkou lektorského oddělení, se věnujeme různým sociálně edukačním aktivitám, to znamená, že vzděláváme neformálně volnočasově romské děti a věnujeme se problematice segregovaného vzdělávání, ale druhou linii lektorského oddělení je nejenom práce tady s romskými dětmi, ale také s dětmi převážně ze škol, ze středních škol, vysokých škol, prostě ze všech typů institucí, které v našem vzdělávacím systému nacházejí. Máme celou řadu různých programů tady na našich stránkách. Nabídka je opravdu široká, jestli z čeho vybrat. O historii, tradicích, kultuře, literatuře, výtvarném umění, o všem možném, co vás jenom napadne, dá se to zařadit prakticky do jakéhokoliv předmětu. Tak proč vlastně jsme přistoupili k vytvoření tohoto programu dohromady u těchto dvou institucí? Já teda konkrétně jsem u toho nebyla, stalo se to ještě předtím, než já jsem do muzea nastoupila, takže už to funguje nějaký ten rok. Nicméně nedávno program prošel docela velkou revizí a změnili jsme ho. Takže neustále se snažíme ho posouvat dál někam a zlepšovat. Vznikl právě u příležitosti připomenutí Mezinárodního dne obětí holokaustu, který je teda 27. ledna. Každý rok tento program nabízíme právě v lednu a vzhledem k tomu, že o něj velký zájem, tak letos jsme ho dělali v lednu, v únoru, v březnu a bude ještě teďka další termín 18. a 19. listopadu. To už jsou bohužel tady taky plné. Nicméně pokud by byl velký zájem a měli byste chuť přijet, tak určitě ho můžeme udělat ještě i jindy. Ty programy jsou specifické nejenom tím, že tady nabízejí naprosto komplexní pohled na holokaust ze strany židovského holokaustu, tak romského, tak také tím, že nabízíme setkání s pamětníkem, protože pamětníků je čím dál tím méně a i my máme už jenom velmi omezené možnosti, kam ještě sáhnout. U nás konkrétně je to pouze paní Machálková jako romská pamětnice. A tak určitě tato možnost nebude trvat do nekonečna. Paní Machálkové je letos 88 let a už se to bohužel na jejím zdraví trošku podepisuje. Zajímavé na tom programu je, že je celkově romská historie. Víme pouze o několika vydavatelích učebnicí, kteří ho zmíní a zmíní ho pár větami, ale nějaké jako komplexnější pojetí se příliš nenabízí, proto
My jako instituce, která se tematice romského holokaustu věnuje už více než teda těch 20 let, protože ty snahy samozřejmě už tady byly před založením, se, nechci říct, pasujeme, ale myslím, že jsme snad jediná instituce u nás, která se tím zabývá skutečně do hloubky, má celou řadu různých materiálů, fotografických, jiných písemných, videozáznamů a tak dále. Takže i pokud byste se chtěli o tom dozvědět něco, jako kdyby mimo program, ale jako badatelé, tak určitě máme co nabídnout. Tak, poslouchu se dál. Obecně o programu Šáporajmos Holocaust, já ho tam už nazývám potom ŠPH, protože je to dlouhé. Program trvá zhruba 2 hodinky, celá hodina a půl cirka je věnovaná teda interaktivní části programu a další půl hodina až hodina podle toho, jak moc se pamětník rozpovídá, je věnovaná tedy besedě s pamětníkem. Dále nabízí celkový pohled do problematiky, základní data druhé světové války a tak dále. Ale my se to rozebereme na konkrétních aktivitách, které se dějí. Uplatňována je i prožitková pedagogika, protože si s kolegyní určitě myslíme, a vy se se mnou určitě shodnete, že prožitek je leckdy mnohem účinnější a trvalejší než jakákoliv informace sebeodborně přednesená. Pracujeme s dobovými materiály a tady o vyprávění pamětníka už jsem se zmiňovala. Tak, obsahový rámec. A vlastně tady je psán tak jako obecně podle aktivit, které následují za sebou. První následuje je takové skutečně oťukání, co žáci vědí, nevědí, jestli mají nějakou rámcovou představu, co to je holokaust, kdy zhruba byla druhá světová válka, koho všeho se holokaust týkal, jaké skupiny byly perzekuovány a tak dál. Tam se docela často odhalí to, co děti už ze školy vědí nebo nevědí. I pedagogové často bývají překvapení, že děti nevědí něco, co by opravdu vědět měli. Takže na začátku odhalíme vlastně, odkud začít a nakolik se tomu dohloubky věnovat. Dále následuje vlastně aktivita, pomocí které se seznámí s zásadními momenty druhé světové války. Poté pracují s časovou osou, já to tam potom popíšu ještě konkrétně i s fotkami z toho programu, takže to teď nebudu rozvádět. Pracuje se s deníky, s tou prožitkovou aktivitou a s velmi krátkým filmem, který možná znáte, Nedovedu pochopit, on je tam taky potom ještě zmíněný, a potom tedy s pamětníkem. Tak první aktivitou, která tady následuje, aktivita ano nebo ne, spočívá ve své podstatě v tom, že si děti stoupnou do dvou řad, jako kdyby ne za sebou, v zástupu, ale proti sobě. A na tvrzení, které říká lektor nebo lektorka, odpovídají nikoli slovně, ale krokem vpřed či vzad. Krok vpřed znamená ano, krok vzad znamená ne. Takže to nutí nejenom přemýšlet, ale trošku se taky hýbat a taky mají okamžitě zpětnou vazbu, kam se hýbají ostatní, což někdy může být i nevýhodou, protože pokud je v třídě nějaký dominantní chytrý jedinec, tak potom všichni svorně dělají kroky vzad a vpřed stejně jako on. Takže to může být také drobné úskalí. Ta tvrzení začínají úplně jako takovými nezávadnými v uvozovkách otázkami typu mám rád čokoládu Milka, aby se děti uvolnili a neměli pocit, že jsou zkoušené, protože to není principem. Vždycky na začátku se dětem vysvětlí, že tam nejsou proto, aby oni nás poučili, ale abychom vypověděli jim něco nového, takže je úplně v pořádku, že něco nevědí. No a potom přecházíme postupně nějakým konkrétním otázkám, typu rozumím slovu holokaust. V České republice nežijí hlavně původní čeští a moravští Romové, které už potom už se navazují na tu problematiku, které se celý program věnuje. Tak jak probíhá, už jsem popsala. Ta aktivita je poměrně krátká, je to maximálně na 5 až 10 minut. Po tedy kroku vpřed či vzad vždycky následuje nějaké vysvětlení a zpětná vazba od nás, aby věděli, jak jsou na tom. Potom následuje prezentace, tady je malá fotka z programu, kde vlastně vzadu na tom plátně ta prezentace už probíhá. Tady je vlastně úvodní stránka z ní jenom pro ilustraci.
A jednotlivé slajdy jsem tam nedávala všechny jenom pro ukázku, aby děti věděly, jak se mohou jako kdyby chronologicky zorientovat v jednotlivých událostech druhé světové války, aby se dokázali dát do souvislostí. Poskytne se jim takový velmi krátký, poměrně hutný náhled do toho, jak se události vyvíjely, proto aby měli lepší přehled. Protože tato aktivita navazuje na aktivitu další, která se jmenuje časová osa, a tak tady jsou otázky spíše, nebo události spíše obecně zaměřené, ale když se posuneme potom dále, tak vlastně vypadá další aktivitě, která se jmenuje tedy časová osa nebo přímka, tak tam už pracují s naprosto konkrétními jednotlivými událostmi, které se týkají konkrétně židovského nebo romského holokaustu. Pracuje se s dobovými fotografiemi, pracuje se s dobovými materiály, pracuje se s krátkým popisem událostí a s daty. A vlastně je to tak, že oni se rozdělí do skupin, a vylosují si podle označení černého trojúhelníku, kteří nosili romští vězni v Osvětimi, a židovské hvězdy, kdo se bude věnovat které části. A posléze už dostanou tedy fotku a konkrétní nějakou událost a oni se snaží dohledat správný pár k fotografii, správný pár k události a potom k datu. Protože je to pro ně poměrně obtížné, a tak my se tam samozřejmě s nimi a neustále navádíme spíše otázkami, než bychom jim řekli polož to tam nebo polož to tam, ale jde spíš o to je nějak logicky vést k tomu, aby se sami uvědomovali souvislosti, co na co navazuje, a jak se vážou jednotlivá jména k jednotlivým věcem a tak dále. Tady je vidět už v tom, jak konkrétně skládají. Cílem téhle z té aktivity, kromě tedy nastínění jednotlivých kroků, které zpočátku vypadají poměrně velmi nenápadně, začínáme v 20. letech 20. století u sformulování politického programu NSDAP a končíme Norimberským procesem, tak nejde o to, aby se děti zapamatovaly prostě 40 nových dat a událostí, protože to je absolutně nereálné. Cílem tedy je spíše jako kdyby nahlédnout do toho, jak zpočátku poměrně nenápadné kroky mohou vést naprosto fatálním důsledkům a že je potřeba být pozorný i v dnešní době. Celkově ten program by měl být takovým memento mori pro dnešní dění, aby prostě nebyli apatičtí. Ještě je tam jeden takový prvek, který propojuje minulost se současností. Další takovouto aktivitou je práce s židovskými deníky. Pracujeme pouze s židovskými deníky, protože žádné romské se nezachovaly. Obecně vzato sociální a společenská vrstva, ze které pocházely židovské a romské oběti holokaustu, je naprosto odlišná. A proto je celkem logické, že jako kdyby těch romských deníků se nezachovalo, protože prakticky neexistují. Pokud ano, tak o nich nevíme. V této aktivitě dostanou děti nebo žáci výstřižek z nějakého deníku, kde se vlastně vyjadřuje k té dané situaci dítě zhruba stejně staré, jako jsou oni, aby vlastně pochopili, že to nebyly nějaké historické postavy, ale že to byly lidé, kteří jsou byli stejně staří, jako oni měli stejné přání, tužby, stejné problémy s rodiči, stejné problémy s tím, že s něčím nesouhlasí a tak dál. Že procházeli vlastně úplně stejným životním obdobím, jako oni. No, oni s těmi deníky potom konkrétně pracují, hledají v nich různé zákazy a nařízení a tak, jak se ty zákazy a nařízení promítly do jejich konkrétních životů těch lidí. Následně se s nimi vede debata o tom, jak se ti lidé cítili, proč se tak cítili, jak by se cítili oni ve chvíli, kdyby byli nuceni podřídit se nějakému takovému příkazu. A tato aktivita může buď to zůstat tedy pouze na fázi tedy diskuze, nebo máme ještě jednu takovou doprovodnou aktivitu k tomu, a to je aktivita, ve které dostanou celou obálku plnou různých protižidovských nařízení a jejich úkolem je vybrat ta, která podle nich neplatila. Oni tedy je rozdělí na více a méně pravděpodobné a pak se vlastně následně dozví, že platila úplně všechna, ať se jim zdají sebe absurdnější. Tato aktivita je vlastně předposlední, jmenuje se, já jsem ji nazvala Blaní do transportu, na žádný konkrétní název nemám. My jsme se rozhodli, že jim zprostředkujeme takovou trošku zážitkovou formou to, jaké asi bylo zbalit se, pokud nevíte, kam odjíždíte, na jak dlouho odjíždíte, co tam budete dělat, jestli budete se svou rodinou, nebudete se svou rodinou.
Takže jsme vytvořili opravdu tady jenom malá část zachycená velkou spoustu různých balíčků s nápisy, různých oblečení, potravin a tak dál. A jejich úkolem je zabalit si tedy ve skupinách kufr do transportu. Tady si můžete všimnout fotografie, oni jsou tak jako nalepené na sobě. Nicméně principem té aktivity je, že se rozdělí do dvou skupin. Každá skupina dostane povolávací rozkaz do transportu. Jedna dostane židovský, jedna romský, protože vlastně místo, odkud se, nebo kde byly shromažďováni Romové a Židé, bylo odlišné. V Brně pro Židy to bylo místo dnešní základní školy Merhautova, pro Romy to byla brněnská Jatka. Jejich úkolem tedy podle toho povolávacího rozkazu je se v té skupině dohodnout, co si myslí, že budou skutečně potřebovat a zabalit se do toho kufru. A ten průběh té aktivity bývá poměrně hodně dramatický, na začátku bývá hodně smíchu, protože to je najednou taková jako velká akce po tom, co se všechno dozvěděli, a posléze už jim to tak vtipně nepřijde, že zjistí, že se jim tam nevezou tři čtvrtiny toho, co si myslí, že by se sebou opravdu měli vzít. A ještě méně vtipné jim to přijde potom, co se jim to konečně tady podaří zavřít a zjistí, že by to měli i někam donést. Protože samozřejmě jako, je to poměrně těžké všechno. Další fáze této aktivity je potom, že si každá z lektorek vezme jednu skupinu, otevřou spolu ten kufr, probereme, proč si zabalili to, co si zabalili, a rovnou z toho vytáhneme věci, které byly zakázány. Zeptáme si, jestli by i tak si je snažili vzít, a potom my se známíme s dalším procesem, co by se stalo ve chvíli, kdyby byly objeveny tyto věci, které byly zakázány a v tom kufru, jaký by následoval trest a tak dál. Takže jsou děti trošku jako uvedeny do života, co konkrétně ty vězně, komu teda transportované čekalo. Tak, aby se zase trošku sklidnili, než přijde pamětník, následuje film velmi krátký, pětiminutový, nedovedu pochopit, který vznikl ve spolupráci právě Židovského muzea v Praze a paní pamětnice, já se teď bohužel nevybavím to její jméno, který poměrně sugestivně během pěti minut zhrne to, co se dělo za druhé světové války a co se děje dnes. Jsou tam porovnávány záběry z dobových pochodů a z pochodů neonacistů dnes. Je tam lehce srovnávaná symbolika, ale jsou tam třeba i poměrně drastické záběry z osvobozování Osvětimi. Já ať se sama nekloním k tomu, že ve vzdělávání o holokaustu by měly být používány detaily, tak tady je to použito spíše z těch důvodů, že se na to dá velmi dobře navázat tematika osvětimské lži, popíračství holokaustu, že často děti ani nevidí, že něco takového existuje. Sama jsem narazila na to, že pokud s tím děti pracují, třeba s internetem nedokážou rozeznat stránky, které vytvářejí popírači holokaustu a které jsou skutečně vědecké a ověřené. Takže tohle se trošku věnuje tomu, aby dokázali kriticky a potom pracovat s informacemi, které se k ním dostávají, protože internet je skutečně plný různých zdrojů. To video najdete i na YouTube, můžete si ho tam stáhnout, i je lehce dostupné a myslím si, že jako výukový materiál je poměrně dobré, i přesto, že je trošku drastické. A hlavně tam jde vidět skutečně ta linka mezi tím, že druhá světová válka už jim připadá strašně dávno, že to se snad ani nikdy nestalo, a najednou zjistí, že se tady vlastně dějí velmi podobné změny ve společnosti, že ty projevy jsou stále stejné, že to není zdaleka tak vyloučené, že by se něco podobného mohlo stát znovu. Tak a na závěr toho programu už vlastně přichází paní pamětnice, tady konkrétně paní Machálková. A z touto části programu máme vlastně jenom dobré zkušenosti. Ona kontakt dětí s pamětníkem, navíc ona je velmi šarmantní osoba, taková babička pohádková. Děti na ní reagují velmi dobře. Vlastně poslouchají a posléze se mohou doptávat. Tady ještě tohle bylo v Židovském muzeu. Jinak program se odehrává převážně u nás, a to z celá praktických důvodů, protože ty věci na tu aktivitu zabalení do transportu jsou na celé osobní auto. A my jsme to stěhovali dvakrát a pak jsme se rozhodli, že už to nikam stěhovat nebudeme, a prostě to bude stále tady jenom u nás. I přesto, že původně jsme to vlastně střídali na střídečku v Židovském u nás.
Tak, ještě bych jenom ráda upozornila, že ve spolupráci nabízíme taky ještě jeden program, který se jmenuje Řekni ne, byl vytvořen v rámci Týdne lidských práv, který bývá každý rok v Brně v prosinci. Je to program, který se zejména věnuje teda boje proti předsudkům, stereotypům, rasismu, proti projevům anticiganismu, antisemitismu v dnešních médiích, článcích, v chování lidí. Že je tady stále skrytý, i přesto, že ho často považují třeba antisemitismus dětí za mrtvý, tak že to tomu tak není. Dále tam třeba máme aktivitu, která se věnuje dramatizaci nějaké konkrétní situace, které děti vymyslí, nebo my jimi navrhneme. Spolu se snažíme najít řešení té dané situace, jak by reagovali oni, co je považují za efektivní řešení, co nepovažují a tak dále. Takže je to takové spíš jako rozkrývání toho, co oni si myslí, a jak k tomu přišli a jak s tím pracovat dál, aby vlastně neustanuli na stejném bodě. Tak, a to je ode mě teďka všechno. Já bych se spíš chtěla zeptat vás, jestli by vás něco zajímalo k tomu konkrétnímu programu, nebo spíš něco k situaci, která je moje doména, to znamená Romové, klidně i současná situace a tak dál. Určitě, povídejte. Je nějaké literární zpracování, aspoň povídka třeba nějakých osudů právě Roma? Mm-hmm. Určitě ano, existuje z takových velmi dobrých knih, které se vážou k holokaustu. Je to kniha Čaj Stojky, C.I.A. Stojka se to píše, a jmenuje se Žijeme ve skrytu, příběh rakouské Romky. Chvilku počkám, ona vyšla v Rakousku v roce 1989, ale v reedici vyšla v roce 2009 i u nás. Je ilustrována jejími vlastními malbami a je velmi působivá. A další takovou knihou, která není tak drastická, není zaměřená jenom na válku, ale období válečné reflektuje také poměrně dobře, je kniha Eleny Lackové Narodila jsem se pod šťastnou hvězdou. Zcela omezení té přeživší účastnice, že samozřejmě už i zdravotní důvody nepovolují, aby toho bylo více. Jestli jste neuvažovali sfilmovat některé to její vystoupení, aby to třeba bylo dostupné tak, jak na YouTube, aby jsme to vlastně mohli taky těm žákům nějak zprostředkovat? My už máme ji natočenou, ale ten záznam ještě není zpracovaný. Ale teď se v současné době snažíme o to vlastně to nafilmovat ještě jednou a vytvořit z toho skutečně něco jako takový opravdu reálný dokument. Navíc máme i dokument, který se jmenuje to jsou těžké vzpomínky, je to dokument, který se právě věnuje romskému holokaustu a to celkově, není to tady jeden konkrétní příběh. Nicméně, i pokud se podíváte do různých archivů, tak by se tam našly i romské pamětníky, paměť národa, nebo Malach má určitě v Praze nějaké takovéhle záznamy k dispozici. Ale my na tom skutečně taky pracujeme. Shoah Porajmos Holocaust. Já jsem vlastně ani neřekla, že děti se samozřejmě dozví, co tato tři slova znamenají, nejenom holokaust tedy, ale i Shoah a Porajmos. Že Porajmos je konkrétně romské označení holokaustu. Ještě se používá třeba Báromaribem, velké umírání. A Porajmos znamená něco jako katastrofa nebo tragédie. A my jsme asi kromě tohoto, jako co jsem schopná vzít na záda do batohu, tak jsem schopná s tím jako přijet. A i to děláme. Zrovna dneska je moje kolegyně na gymnáziu ve Slavkově. Takže určitě ta nabídka tady je. Je to jenom o tom, aby to vlastně pro muzeum nebylo prodělečné, to znamená třeba zaplatit alespoň jízdné a nějaká, já nevím, tam jsou myslím, že 300 sazba za ten workshop, nebo se prostě vybere vstupné. Je to vlastně o tom, že jako státní příspěvková organizace si nemůžeme dovolit to dělat vyloženě zdarma, takže nejde o výdělek, ale jde spíše o zaplacení nákladu, jako je třeba to jízdné. Ale jsme schopni skutečně to jako dovést někam. A i to děláme. Já s tím workshopem třeba pro pedagogy jezdím do Terezína. Mám teďka domluvený workshop pro Muzeum Brněnská a tak dále, takže určitě ano. Takže
Ano, na webu. A ten e-mail, který tam je, je e-mail na mě. Pokud se ozvete a budete mít nějaký konkrétní zájem, tak není problém se domluvit. Já bych jenom chtěla říct, že jsme vlastně od začátku naše škola pro projektu naši nebo cizí a měli jsme vlastně z Brna přímo u nás realizovaný ten program s norimberskými zákony, což je vlastně část tohoto programu, o kterém jste mluvila, dětskám se to strašně líbilo. A měli jsme teda i paní pamětnici a končilo to úžasně, protože my máme vlastně romskou školu, kdy děti s paní v klavíru seděli a zpívali romské písničky, takže to pak byla asi půl hodinka, taková kulturní na závěr. A dětskám se to teda strašně líbilo, ale mám pocit, že to 2 roky teda. Začínali jsme 11. To bylo hodně, jak se začalo. Jsem ráda, děkuju. Vy myslíte týden proti předsudkům a rasismu. My jsme ho přestali nabízet z jednoho prostého důvodu, že se ten týden je celoevropský, je to mezinárodní týden, do kterého se člověk může zapojit s podporou té kampaně právě v tento týden. Jenže ten týden je identický jako jeden svět na školách. A se tomu věnovali velké množství energie a nechodili nám na to žádné školy, protože všichni chodili na dokumentární filmy. Takže v rámci toho týdne proti předsudkům a rasismu už to znova neplánuju, protože pro mě to bylo velké množství vynaložené energie a ten výsledek jako kdyby nebyl takový, jaký by byl tedy aspoň nějak jako odpovídající, abych, když nazvu ty lektory, protože já jsem zvala lektory skutečně z jiných organizací, abych jim pak nemusela třeba říct jako panu mu nebo Alravimu, že tedy bohužel, ale že se nikdo neobjednal. Ale pokud by o to byl zájem, tak jsem schopná asi to dojednat a vytvořit zase něco podobného, už teda pod jinou záštitou pravděpodobně. Ale ano, vím, že třeba ten vietnamský workshop, který jsme měli 2 roky po sobě, byl jako nesmírně vyhledávaný a zajímavý. To byl vlastně jediný, který se naplnil úplně vždycky. Ale pokud by se teda měli zájem, tak ano, tak můžeme něco takového sjednat. Pokud není žádný dotaz, tak moc poděkujeme paní Svatoňové.